Ahoj všem, tak jsme včera v noci úspěšně doletěli do Džidy. Cesta byla docela v pohodě. Byl tam asi dvouhodinový let do Istanbulu, tam jsme přesedli na letadlo do Džidy. Podstatně lepší cesta než do Jižní Ameriky. Teďkom momentálně pocity zatím žádný, nic se neděje, je to víceméně takový čekání. Co nás dneska čeká? Určitě budeme pracovat ještě na autě. Zkusíme ho projet, zkusit se dostat do nějakého písku, aby jsme si vyzkoušeli věci, co jsme ještě otestovat úplně plně nemohli. No a budeme se připravovat na 4. To je v podstatě slavnostní start a 5. už vlídneme naplno do docela ostrý etapy. Ale o tom si povíme později. Kluci zapracovali na bubině celkem, že? Koukám, že tady to... Jsem z toho trochu nervózní, protože to bylo ještě před chvilkou pořádně rozebraný a jsem z toho docela nervózní, prostě je tam hever, samozřejmě originál tam je připoutaný, ten těžký, jak jsme nechtěli, jako, takže ještě na tom bude dneska do nocí práce pěkná. Jako. Jo. Zrovna jsme dojeli na testovací plat, takzvaný shakedown, asi 50 km za Džidu. Kluci tady našli nádherný spot, je to taková místní báze pro Can-Am. Naše bugina je evidentně docela zajímá, protože kluci na tom tady lítají v místních horách. Budeme dneska testovat věci, co kluci na tom makali. V podstatě o testování v Teruelu, takže otestujeme nové věci, uvidíme, jak se to bude chovat v prvním písku, kamení, jak se budeme cítit, jak bude fungovat nastavení tlumičů, všechno jedno s druhým. Počasí nádherný, 30 stupňů, fouká svěží vítr a teďko. Co, kdyby něco? Jo, kdyby něco, kdyby byl problém vysílačka volat. Doufám, že nic nebude. Co je? Proč to nejde? Oni neumějí uzel. Co? Oni neumějí uzel. Jdu na toho. Testování dneska za náma, úspěšně odhalili jsme pár chybiček, všechno jsme dali dokupy. Úžasný den strávený tady v poušti. Kluci z bagíry makali celý den, ladili. Co nás ale nejvíc překvapilo, tady ten base camp, co vidíte za mnou, připravili úžasnou večeři. Nic jsme už 2 dny nejedli, tak nevím, jestli usnu. Ale dnešek úspěšnej, zítra pojedeme dál, usnu se, čau.